Haló, tady Miloš Čermák, dobrý den. To je pan Martin Hausenblas? Dobrý den, skvělý, že jsem vás chytil. No, já volám kvůli tomu podcast, kde jste? Vy jedete z Ústí, no to je jasný, když bydlíte v Ústí, tak jedete z Ústí. A tam ještě není ten rychlovlak, ne? To bude až v roce 2000, kolik jste říkal? 30, jo? Když Bůh dá. Dobrý, tak jedete autem asi, no. To nevadí. Já jenom volám, jasně, my jsme se dohodli, já jsem vás pozval, protože vy jste vizionář ze severu Čech, to, o čem jsem se několikrát přesvědčil, a že bychom si povídali o budoucnosti, ten můj podcast je hodně o tom, co nás čeká, o technologiích a tak dále. No, to bude skvělý. A jmenuje se to, jenom takový detail, proto vám volám, jmenuje se to 1% Miloše Čermáka. A já lidem říkám, že to je 1% nejchytřejších lidí v Česku, což je blbost, že jo, to, ty by sem nešli, jo, ale někdy možná. No, vy jste chytrý, já vím. No a vlastně by to bylo o tom, že každý mu dá. Nebo takhle, ten název je proto, že každý mu dám otázku, co by dělal, kdyby měl 1% baterky v mobilu. Už. No. A nemohl to nabít. Jo. Tak na to se vás zeptám. Tak se na to nějak připravte, ať odpovídáte hned na začátku chytře. Jo, promyslete to, máte času dost. Dobrý, tak se těším. Uvidíme se. Naschle. Vítám vás tady, Martin Hausenblas. Dobrý den. Tak vy jste se mohl připravit na tu otázku. Co byste dělal, kdybyste měl už v telefonu jenom 1% baterie? Tak já jsem čerstvě zamilovaný, takže asi bych udělal to, že zavolám svýmu milýmu, aby se nebál. Aby se nemyslel, že jsem zmizel ze světa. Takže to se by se stalo. Tak to vám řeknu, vy jste snad první člověk, kterého mám tady v podcastu a říká, že by zavolal svému partnerovi, svému milýmu. To musí být teda krátký vztah, že jo? 9 měsíců. 9 měsíců. Protože většina lidí říká, já bych si to procento na něco schoval nebo tak, ale vy už přesně víte, že budete volat nějak svý milý osobě. To je fajn. Vy jste vizionář. Já si pamatuju, že my, když jsme spolu se poprvé viděli, tak vy jste mě naložil do nějakého auta, bylo to, já myslím, nějaká Škodovka nebo něco. Tak trošku jste jako se napůl sousedil na řízení, spíš jste si povídal, takže jsem byl vyděšený, že jsem tak se připoutal a čekal jsem, co se stane. A vyprávěl jste mi o tom, jak se změní mobilita, jak budou samozřejmě auta, jak samozřejmě auta úplně změní náš vztah k vlastnictví aut a všecko. A to je téma, který dneska umí spousty lidí a spousty lidí vám o tom řekne a bude povídat dlouhý hodiny. Ale náš ten rozhovor proběh v době, kdy to bylo úplně normálně, to možná necelých 10 let. A v té době jsme věděli, že se blíží technologie samozřejmělných aut a věděli jsme, ale vlastně to, že by někdo to bral jako vizi, tak si myslím, takovou první ucelenou vizi jsem si šel od vás v tom autě a tehdy jsem si říkal, že jste šílenec. Jste šílenec? Rozdíl mezi bláznama a vizionářema není moc velký. Jo? Ono se to v zásadě vždycky poznáš potom, jako když ta situace proběhne, ano. Tak vlastně blázni zůstanou blázni a ty vizionáři řeknou, jak jsem to řekl. Jako. Takže jako, je to pravda, já jsem na to vsadil vlastně, tehdy jsme zakladali Irftago. Já řeknu, že vy jste jedním z zakladatelů a vlastně prvním velkým investorem Liftaga. Dneska máte v Liftagu, což je, kdo by nevěděl, je to firma, kterou v tuhle tu chvíli většina ji zná jako, řekněme, online dispatching taxi, ale vaše plány jsou větší nebo, řekněme, strukturovanější a v tuhle chvíli máte nějakých 40% v Liftagu. Ano, no zhruba tak, přes 40%. A teďka vlastně ta společnost, vlastně ta vize, která jí pohání, je vlastně mezi stupeň, mezi autonomníma autama a lidma. Jo? Takže od začátku to bylo budované vlastně jako tato technologie, ale samozřejmě autonomní auta v tu dobu neexistovaly, ale existoval svět taxíků, který měl spoustu problémů, do dneška některé má, ale vlastně myslím si, že třeba minimálně v Praze jsme ten trh jako naprosto neuvěřitelně skultivovali. Já si pamatuju, že vy jste mi právě říkal, jeli přes jeden z pražských mostů a vy jste říkal, já jako startuji velkou firmu, která bude vlastně umožní si zavolat taxíka z aplikace, bude to aplikace. A já jsem říkal, no a to, že to bude něco jako asi Uber nebo něco takových. A vy jste říkal, no to bude vlastně něco. Ale hlavně to je jenom první krok. Mojím cílem je vlastně zařídit celkovou mobilitu člověka prostě z postele ráno až za stůl v kanceláři. A já jsem si v duchu říkal, ježiš, to bude průser. Ten prodělá peníze, ten strčí peníze do něco, co se nikdy nerozjede. A dneska Liftago funguje, takže gratuluju.
Pravda, ale já jsem si myslel, že to bude za půl roku hotové a že to bude stát 2 miliony a dneska to stálo 250 milionů a děláme to 7 let a jako tak to je, no, nemůžete si... Ta investice těch... dnes do dnešní doby je 250 milionů? Možná víc, já už to nevím, já už taky neinvestuju sám, ale to je potřeba otázka na Ondřeje Krátkýho, ale... Což je šéf Liftaga. To je což je šéf Liftaga. Ale vy dneska, samozřejmě 250 milionů je investice, která tam nyní je a asi se nějak i odráží třeba v kapitalizaci té firmy, ale v tuhle tu chvíli už máte za sebou to, čemu se říká break even, to znamená, že v tuhle tu chvíli firma už neprodělává, už nepálíte. Ještě pálíme, ale řízeným způsobem a určitě to není 5 miliard dolarů za čtvrtletí nebo něco takového. Je jako, to prostě, jako Uber, myslíte? Je to udržitelný systém, a, takže je to zdravá firma. Jak se říká, Liftago nejsou všechny vaše vajíčka v košíku. Vy jste ty takzvaně velký peníze vydělal jinak. Vy jste založil firmu, stále ji spoluvlastníte se svým společníkem. Vy jste říkal, že je to vaše takový biznisový manželství, protože už je to 20 let, to znamená, to že máme už jsou pryč. Jaká to je svatba po 20 letech? Já nevím, já jsem měl před 8 lety, já to si nepamatuju, ale je to hezký výročí. Je to hezký výročí, protože jsou tam stále emoce, ale už to nejsou takové ty emoce, kdy se lidi škrtí nebo strašně milujou, ale je to už ten vztah, který může, pokud to vyjde, přinášet spokojený soužití. A tak to může asi být i v biznise. Jo, je to pravda. Můj společník je pravý opak mě. Vlastně můj společník je jakoby... Já bych to řekl, konzervativní. Jak jste se poznali, jak jste se dali dohromady? Sedli jsme si na střední škole do lavice spolu. Jo, takže spolužáci. No, my jsme spolužáci ze střední školy. Takže pak maturita a řekli jste, co budeme dělat, uděláme biznis. No, já jsem potom začal dělat Herbalife, takže Pavel do toho nainvestoval všechny peníze, přišel o všechny a pak vlastně, já jsem taky přišel o všechny a pak vlastně jsme začali dělat reklamní agenturu a pak vlastně, když... Ústí nad Labem, všechno byste Ústí nad Labem, takže tohle bylo v Ústí nad Labem. A pak vlastně Adler přišel. A to je ten vaše největší vajíčko v košíku, jak jsem říkal. Zatím jo, no. Firma Adler, zatím, samozřejmě, pořád, vy jste ten druh člověka, který pořád má to největší. Musíte sázet, abyste mohl sklízet, že? Jasně, máte zasazeno teda. Jo, sázím furt. A firma Adler, aby jsme řekli, dneska je jedním z největších prodejců textilu v Evropě? Je to tak, no. Reklamního textilu. Reklamního textilu. Pro reklamu, to znamená... V podstatě řekněme trička. My jsme zjistili před vysíláním, že tohleto tričko, který jsem si sám vyrobil, má vzadu visačku, která dokazuje to, že jste ho přivezl do Evropy vy. Je to tak. No, když tam máte orlíka vzadu, tak je to od nás. Je to od vás. To, co mě fascinuje, jak jste velký v tomhletom biznisu? Prodáme zhruba 100 000 triček za den. 100 000 za den. Je to, jste v tomhletom největší v Evropě, to asi ne? Já nevím. Nevíte? Já nevím. V Česku určitě. No to už dávno. Ta firma je zajímavá v tom, že vlastně v Ústí nad Labem jsou všechny informační procesy od vývoje a obchodních oddělení pro všechny státy, všechno sedí v Ústí nad Labem, takže je to taková jako firma, která mluví třeba 12 jazykama vevnitř. A v Ostravě máme logistický terminál na výsypce a ten vlastně obsluhuje celou Evropu. Vy jste mi říkal, že v tuhle tu chvíli, kdyby jsme tam teď zavolali, takže tam bude nějakých 17 milionů trič, 15, 17 milionů trič. Zhruba tak, no. To znamená, že kdyby jsme se, a vaše logistika, vy jste schopný dodat do Evropy v podstatě přes noc. Do 8 států přes noc. Do 8 států přes noc. Takže když do 17 hodin objednáte, tak druhý den to zboží dostanete. To znamená, že vy vlastně bychom dokázali zajistit, kdybychom se teď my dva domluvili, že zítra bude celý Česko a Slovensko oblečeno. Jako každému člověku, že bychom to dodali. Každému člověku dodáte jedno tričko. No, to asi neklapne, ale jako pro každého tam máme. No. Ještě bychom měli 2 miliony na výměny velikosti. Kdyby si někdo splet velikost. Přesně tak. To je famózní, 17 milionů triček na jednom místě. A navíc vy jste člověk, který ho fascinuje technologie, to znamená, kolik tam pracuje lidí a kolik z toho dělají roboti. Ale já tu firmu teďka už neřídím, už nějakou dobu. Vy jste říkal, že od té doby jste skvěle. Já říkám vždycky, když přestanu ty věci řídit, já jako rád zakládám, jo? Ale pak když to řídím, tak to dopadne tragicky, takže se většinou nahradím vlastně lepšíma lidma v managementu, než jsem já, a od té doby to funguje. Takže Adler teďka vlastně už 10-11 let je řízený managementem a ty lidi vlastně řídím akorát hodnotama, to znamená, jaký chci, aby ta firma měla hodnoty a vizí, kam ta firma má jít, a pak vytvářím prostor, aby ty lidi přišli a vlastně přijdou lidi, který vás překvapí. Jo? Takže to teďka prožívám třeba zrovna v Adleru. Protože oni se mě ptají, jako kam to prodáváte těch 100 000, já říkám, já nevím, oni to snažerou, nebo prostě nevím, kam to mizí, já to fakt nevím. Prostě. No já to teďko normálně nosím, no. Ale je pravda, že jich spotřebuju, já nevím, 20 za rok nebo kolik, ale... Jako
to tajemství není žádný tajemství. Prostě jednoduše my máme ty zásoby na jednom místě v Evropě, máme vytvořenou extrémně rychlou logistiku, máme vysoce robotizovaný sklad, který nedělá při vyskladnění chyby. Takže vlastně ty reklamní agentury a další zpracovatelé po celé Evropě si prostě na internetu něco objednají a druhý den jim to přijde. A nepřijde to ani k ním, přijde to do jejich tiskárny, tiskárna jim to potiskne, do tiskárny poslá jenom e-mail. Takže nám pošlou objednávku do tiskárny e-mail a přijde jim za 4 dny potištěný. Takže vy nejste výrobní textilní firma, vy jste logistická firma v zásadě. My řešíme jeden velký problém a to je to, že vlastně to zboží se musí vyrábět 3 měsíce, včetně přepravy. Jo? Tím pádem, kdybyste si chtěli něco objednat, tak by se musel čekat 3 měsíce, než se to z těch výrobních závodů, které jsou ve 14 zemích, dopraví do Evropy. My vlastně to máme všechno na jednom místě a ta obrovská zásoba toho zboží je potřeba proto, aby vlastně nedošlo někdy k vyprodání. Vy jeden z důvodů, proč vlastně se rozumíte se svým biznisovým partnerem, je ten, že vy vlastně firmu budujete, řekl bych, v duchu udržitelného kapitalismu. A vy jste mi to vysvětlil tak, že váš společník je kapitalista, vydělává peníze a vy vám záleží na té udržitelnosti. Akorát, že si trochu jinak vykládáte to slovo, že on chce udržitelně vydělávat. Je to pravda. Víte, jako já si myslím, že kdyby společník zakládal firmu, jaký nikdy nezaloží, a kdybych já tu firmu jako řídil sám, tak už se dávno rozpadla. Takže tam jsou jako dva takové tlaky, které musí být vyrovnaný, jakoby ta expanze a ta komprese vlastně musí být v rovnováze nějaký dynamický. No a tehdy vlastně u mě prošel nějaký osobní rozvoj, já jsem říkal, hele, musíme jako udržitelnost, prostě musíme s tím něco dělat. A ta planeta to dlouho nevydrží a my máme prostě odpovědnost, protože 300 lidí, že jo, prostě a 25 tisíc ve výrobě lidí, prostě jako velký konglomerát. Já říkám, musíme prostě něco udělat, jo, a já říkám, hele, udržitelnost, a společník říká, hele, jako peníze, jako zisk, jo. Já říkám, tyjo, naše cesty, mám tě rád, ale naše cesty se rozchází, tam není jako průnik, jo. Tak jsme měli jako hlubokou filozofickou diskuzi a na základě toho jsme se dohodli, že budeme udržitelně vydělávat peníze. Já si to teda vykládám jako, že udržitelnost a společník spíš jako, že dlouhodobě, ale obojí jako funguje dohromady a teďka důkazem toho je, že vlastně předčírem ostravský terminál logistický přešel na velkou fotovoltaickou elektrárnu na střeše i na boku budovy, velkou baterku, kogenerační jednotky, elektrovozíky, dokonce manažer, že ten barák měří 400 metrů na dílku, tak má normálně tříkolku, který i bezpečnost práce řekla, že to je v pořádku, má blinkry a jezdí ve skladě 40 km v hodině, prostě jako by se rychle přesunul jako to. Takže je to bomba prostě a lítá to vlastně na sluníčko a je to ze 100% pokrytá spotřeba té budovy. Ze 100%, takže vy nebudete potřebovat, samozřejmě jste připojeni k síti, protože někdy vyrobíte víc, někdy méně, zataženo. Ale na konci roku uděláme čáru. A bude to takzvaně 0-0. Přesně tak. A teďka přemýšlím o tom. Vy jste snad vlastně, když jste měli ten slavnostní ceremoniál, tak jste nepřipojovali, vy jste odpojovali svoji firmu od sítě. Jsem říkal generálovi. Ale pak si zase nahodil. Já jsem říkal generálovi, říkám, hele, věříš tomu? Tak to vypni. Jo. A kdyby byl průšvih, tak to najednou zhasne všecko. To by byl velký průšvih, protože to by se narušily časy, ta firma by se vlastně rozhodila. Pak by se nepoblíkli Slovensko třeba, v Humene, by už neměli trička. No, bylo by to problém. Těch zakázek jsou tisíce denně a vlastně, jakmile by se tam něco narušilo, tak potom to nestihnete a už se začne promítat do nějakých problémů. To by samozřejmě nebylo, ale na druhou stranu, oni to teda asi 60krát předtím vyzkoušeli. A vypadlo to výborně. Zaprvé nejenom jako odfázovat od sítě, ale i přifázovali to zpátky a chytlo se to, nevypadly kogenerace, takže ten zdroj je prostě, v zásadě my můžeme jet několik týdnů. Jo? Několik týdnů samostatně bez sítě, kdyby byl problém. Doufujeme, že nebude. No, tak to člověk nikdy neví, že? A jasně, tak, ale z vás by švédská školečka Greta měla radost. Já si myslím, že jo, protože pokud to takhle udělá každá firma, tak můžeme spotřebovat třeba polovičku energie, kterou dneska potřebujeme. Budeme si samozásobit a přes tu síť si budeme předávat akorát to, co nespotřebujeme nebo potřebujeme zrovna navíc. Partnerem tady toho podcastu je mobilní operátor O2.cz a my jsme se s nimi bavili, tak oni říkali, jedna z věcí, v Česku je problém, je stále se mluví o průmyslu 4.0, ale vlastně pořád jsou to spíš řeči a nikde nevidíme. A pro firmy, jako je mobilní operátor, je to vlastně klíčový směr, protože oni vlastně můžou, ať už to bude 5G připojení, nějakým důležitým způsobem být součástí tady toho směru vývoje. Je tohle něco, co... Až budete mluvit o O2?
No. Taky upozorněte, že v Ústí nad Labem jsou 2/4 vyhražený pro testování autonomních aut. Ano. A že v současné době hledáme partnera, operátora, který s náma postaví v Ústí nad Labem sítě 5. generace. Tak doufejme, že tohle buď partnerem podcastu se taky někdo z nich kouká. Tak doufám, že se na to podívají. Jsou vítaný a tuhle tu chvíli děláme námluvy, hledáme partnera, se kterým to postavíme. To je ten projekt toho testování autonomních. V Ústí se dějou věci. My jsme se sadili za poslední 2 měsíce dohromady vodíkovou platformu, 40 partnerů napříč celým krajem Ústeckým, vývoj vlastně kryogenní vodíkový. Pojďme, nechme Ústí, za chvíli se k němu ještě vrátíme, ale pojďme ještě k tomu průmyslu 4.0. Ano. V čem vidíte ten problém, že se o tom jakoby víc mluví a těch konkrétních projektů je málo? Je to, my máme dneska ministra, který, když dáme stranu politiku, tak minimálně je plný energie, agilní, chce aspoň objíždí prostě továrny, byl možná i na tom vašem vypnutí zapnutí. Byl tam, no. Já jsem se s ním o tom bavil a já mu říkám, podívejte se, 3 důležité věci. Tady máte 4.0 v praxi, je to prostě vysoce robotizovaná firma, která nedělá žádné chyby. Je tam de facto jako digitální model všech těch procesů a v reálném čase to probíhá bezchybně, to je důležitý. Máte tady firmu, která neprodukuje odpady a máte tady firmu, která je energeticky soběstačná. Co víc se tam říká, vidíte, to jsou 3 pilíře naší inovační strategie vlády. Říkám, tak sem pošlete ty lidi, který vlastně, vy se ptáte, proč to každý nedělá, no tak já vám to řeknu jednoduše. Hřbitovy jsou plný pionýrů, jo. Prostě ty, co jdou první, tak jako dřív zemřou většinou, jo. Většinou, anebo hodně zbohatnou, jo. Ale těch je hrozně málo prostě. Takže je to vysoce riziková aktivita, být první. A na druhou stranu, když se prokáže, že třeba něco funguje, tak potom ty následovníci se přijdou ochytřit. My jsme to udělali tak, pojďme otevřít dveře, pojďme dát na stol čísla, ať každý přijde a podívá se na to, protože to je jediný způsob, jak se to dá změnit. No. A potom jeden člověk nebo jedna firma může vlastně jako způsobit změnu v řadě firm a může inspirovat, protože když někoho inspirujete, tak mu dáváte tu možnost, nedáte tomu tu příkaz, takže to necháváte v jeho svobodě a ty lidi vlastně potom aplikují ty znalosti na svoje vlastní podmínky libovolně, no a to je veskrze pozitivní záležitost. Hmm. Takže já to mám takhle, jakoby, jo, že jít příkladem ostatním. K tomu já ještě trošku odbočím, ale vy jste říkal, že vy jste tak trošku, že vy jste idealista, vy jste v tom vašem business partnerství tím člověkem, který myslí na to, na ty věci emocionálnější, na budoucnost světa, planety a tak dále. Trápí vás asi ta část toho vašeho biznisu, jako je výroba těch triček, protože to je někde většinou někde v Číně, v Bangladeši, máte nějaký standardy na ty svý dodavatele nebo výrobce? Tam to funguje velmi jednoduše. Nejdřív musíte zamít před vlastním prahem, jo? No a potom vlastně navedete takzvanou compliance, to znamená, že první rok požádáte partnery, informujete o tom, co jste udělali a tak dále. Druhý rok řeknete, že byste velmi rádi, kdyby udělali takové procento, třeba kdyby zavedli čističku odpadních vod, kdyby zavedli tyto a tyto věci. Teď mluvíte o ty textilní firmy v továrně ano, v Číně. Ano, o tom celém procesu. Jo? No a třetí rok řeknete, že firmy, které nemají 20% soběstačnost, tak bohužel od příštího roku už nemůžou dodávat. A druhý rok řeknete, tak ty, co nemají, tak už nedodávají. A ty, co nemají 30, tak prosím vás zaveďte, protože příští rok už bude 30. Takže utahujete šrouby. Jo, my jsme měli kdysi ve firmě jednoho krizového manažera, ten říkal, že dobrým slovem a namířenou pistolí dokážete víc než dobrým slovem. Jo? Já jsem sice pacifista, ale na tomhle něco bude. To znamená, že vy tím, že máte ty peníze a posíláte těm dodavatelům, tak vy vlastně přes ty peníze můžete si říct, komu to ty peníze pošlete a tím pádem můžete vlastně tu politiku jakoby tlačit v tom produkčním řetězci jakoby na ty výrobní partnery a vyžadovat něco, co by třeba sami hned teďka neudělali a inovovat, co je ten řetězec pod váma. No, tu samou strategii nedoporučuju samozřejmě směrem k zákazníkům, to není dobrý nápad prostě. Směrem k zákazníkům prostě akorát řeknete, my jsme zodpovědní, děláme to tímhle způsobem, máme k tomu tyhle ty důvody a vlastně inspirujete ty zákazníky. Znáte, řeknete, takhle my to děláme. A potom nakonec vlastně otevřete dveře a pozvete i konkurenci a vezmete celý to odvětví a posunete ho na novou úroveň. To je způsob, jak si myslím, že to je pořád jako správný dělat. Co se týče textilu, tak samozřejmě bavlna je velmi jako neekologická záležitost. A já jsem říkal, jestli s tím máme něco společného, tak musíme být neekologičtější textilní firma na světě. A potom samozřejmě, čím větší budeme mít tržní podíl, tím větší úspory uděláme. No a to děláme. A má to, je v tomhle tom to, co říkáte, je v tom ten etos toho, že jakoby chcete měnit svět k lepšímu třeba, ale vy jste pořád jako biznis. Má to i nějakou jako tu biznisovou logiku, že... Jasně.
Jasně. To zase o to se stará můj společník. Jo. Já bych nerad, aby to vyznělo, že prostě ho nemám rád, nebo co, to vůbec není pravda. Já jsem za to rád. Ten člověk, kdyby tady nebyl, tak já už jsem minimálně třikrát zkrachoval. Jo, ale že vlastně jako, že tlačíte dodavatele k tomu, aby se oni chovali ekologicky, vlastně jako biznisu úplně nedává smysl. Nebo dává? Dává to smysl. Jednoznačně. Tam, hele, vezmu jeden projekt. Jo. My jsme měli 192 krabic. Každá krabice byla jinak zabalená, jinak velká a tak dále. Když to chcete dát do regálu, tak najednou zjistíte, že třetina skladu je vzduch, protože musíte dimenzovat regály na tu největší krabici a zbytek je vzduch, když tam máte tu malou. No a vlastně udělal se jako objevný názor, že bychom třeba mohli tu krabici jako spočítat tak, aby se přesně vešla do kontejneru. Jo? No a výsledek byl ten, že vlastně v kontejneru není žádný vzduch, že to je přesně zaplněný zbožím. Každý typ zboží má jiný počet kusů v té jedné stejné velké krabici. No a na tu krabici se udělali velikosti regálu, na tu krabici se udělali velikosti robotu, na tu krabici se udělalo všechno ostatní. No a vlastně výsledek je ten, že se ten řetězec o 10% zlepšila účinnost kontejnerů, nevozíme vzduch, o 40% se zvýšila kapacita skladu, o 20% kapacita robotu a takhle se to zefektivnilo. Ročně to vydělá 9 milionů. A nakonec, ještě je méně bordelu potom na konci. Přesně, a vlastně nakonec jsme zjistili, a proč, teda ne, proč to páskujeme ocelí, proč to neděláme a musíme to vůbec páskovat. Jo, páskování, to myslíte, že jsou takový ty, jak je to zabalený, jak to, když to má člověk doma, že to hledá něco, čím to má odezít. Přesně tak, no a nakonec jsme zjistili, že když to jako utěsníte do toho kontejneru, že se to jako nemele, že se to nepáskuje. Že se to vůbec nepáskuje, takže my jsme vlastně to úplně jako zjednodušili a z té firmy dneska odchází čistý papír, čistý polyetylen, což je surovina, jezdí to na sluníčko a zabalený zboží k zákazníkům. A dokonce vlastně máme asi 16 druhů krabic a podle toho, kolik zboží se tam dává, tak se použije ten typ krabice, aby se nevozil vzduch ani k zákazníkům. Ale pořád jsou ty trika figely tu, ne? A delfín potom, delfín to jako, kam jo, se hrabe brčko, prostě na váš pytlík. Trička jsou v igelitu samozřejmě, protože nemáme nějakou levnou nebo lepší technologii, ale to čistý polyetylen, který se dá 100% recyklovat a nemá žádné příměsi. Jo? Takže takhle to je nastavený. No a takhle se dá streamlinovat celý ten řetězec. Tohle není otázka asi na vás, ale jak si vysvětlujete, že spousta firm, hlavně třeba elektronika, když si koupíte cokoliv, přijde vám to domů, tak je to zabalené v tom strašlivém igelitu, vy potřebujete na to pomalu prostě atomovou bombu, abyste to odevřel. Jo? Často je na pokraji zájmu, že vlastně pro ty lidi je jenom ten zisk a nezajímá je, jaký jsou důsledky jejich konání. A já to mám tak, že vlastně, že peníze jsou vlastně moc nad ostatníma lidma a když prostě k vám ty peníze přijdou, tak záleží na tom, jak je užijete, protože když třeba máte zeď a řeknete, Miloši, natřete tu zeď za tisícovku, jo, prostě tak třeba, jo, já nevím, tak byste třeba šel natřel stejně. Asi ne, tak za 5 000, prostě, nebo to je jedno, je to otázka většinou ceny. Jasně. Nějak byste furtu zvyšoval a někdy byste se sešli. A výsledek je ten, že vlastně jakoby uděláte i to, co nechcete, prostě za ty peníze. To znamená, že vlastně vy máte odpovědnost za to, na čím máte moc. Jo? A když vlastně máte ty prostředky, tak musíte mít tu odpovědnost, co s nima děláte. Jo? Takže když máte firmu, tak potom nesete odpovědnost za to, co ta firma jako dělá s tím svým okolím. Jestli je prospěšná těm lidem vevnitř, jestli je prospěšná těm lidem venku, ale nejenom těm lidem, že jo? Protože lidi nejsme sami na země kouli. Je to, jaký je jako největší, asi byste souhlasil s tím, že jste bohatý člověk? No, tak já to asi tolik nespotřebuju, popravdě, jo, ale asi jo, ale 99% zase investuju zpátky. To jsou ty, jak říkáš, že sázíte, máte zasazeno. No, já vlastně teďka spíš to nazývám veřejnou službou, protože nejsou lidi, nebo zatím jsem jich moc nepotkal, už jsou vlastně, ale teprve poslední dobou vidím lidi, kteří by táhli skutečně za prosperitu Ústeckého kraje, jo, a to jako, tak to je věc, která mě zajímá. Vy pořád v tom rozhovoru vidím, že to táhne jedna silná gravitace k Ústí. Vy jste velký patriot z Ústí nad Labem, jak jsme říkali, vy jste tam vystudoval, vy jste tam rozjel svůj biznis, seznámil jste se tam se svým společníkem. V čem je problém dneska Ústí nad Labem? Je to... No to je jednoduchý, to chudý město, že jo? Je to pořád chudý město? Chudý město a jediný lék je, že zbohatne. Takže musíme vymyslet, jak zbohatne. No tak jsme to vymysleli. Tak prostě... Takže už to máte vymyšlený? No, a teďka to realizujeme, no jasně. A takže řeknete třema krokama, co? Jo, tak první je infrastruktura. Musí to město nebo ten kraj vystoupit z dopravního stínu, takže proto rychlovlak. Jo. My jsme se bavili o rychlovlaku, bude ten rychlovlak? Jo, nám se podařilo, že bude vlastně zastávka přímo v centru Ústí nad Labem, nakonec bude podzemí.
takže vlastně ten vlak v tom Ústí ani neuvidíte, ani neuslyšíte. Nad tím bude normálně pomaloběžný nádraží, který rozvede ty lidi prostě do té metropole. A ten rok 2030? Hele, mě se neptejte na rok a na peníze. Jako, jo, to, já vám něco řeknu a výsledek bude prd. Jo, takže já vím, jak to má vypadat. Teďka to je tak, že ta zastávka bude v Ústí, 25 minut do Drážďan. Teď bojujeme o to, aby jsme změnili design vysokorychlostní tratě, aby vlastně ta Česká republika na tom opravdu vydělala, protože my máme ty rychlovlaky docela... Design myslíte prostě, kudy povede ta trať? Kudy povede, to je naprosto zásadní. Za prvé musí ta rychlovlaková síť být na 350-400 km v hodině. Nikdy už nezměníte tu trasu té trati, když ji jednou vyrobíte, to nejde prostě. Jo. A technologie se pořád posouvá, takže musíme dát na nejnovější možnou technologii, což je 400 km, aby ty oblouky byly. Druhá věc je, ten design musí odpovídat 21. století. To znamená, že jsme v Evropské unii, že potřebujeme dělat multimodální přepravu ve smyslu propojení letiště a rychlovlaku, aby ty krátké lety šly po dráze, protože tam má daleko nižší uhlíkovou stopu. A takže teďka bojujeme o to, aby vlastně z Ústí nad Labem vedla trať na letiště Václava Havla, ale Praha má problém, že Ruzyně je malá. Jo? My chceme, aby vlastně Praha hlavní nádraží se z Ruzyní propojila tunelem. A teďka nová myšlenka je. No ne, to je také prostě za 8 minut z hlavního nádraží na letiště. Za 8 minut prostě. A další myšlenka je, že z hlavního nádraží rychlovlakem do Pardubic na letiště. Protože v Pardubicích je letiště, které má kapacitu, může se dál rozvíjet, bude od Prahy 30 minut a tím pádem Praha získá druhé významné letiště, Pardubice. Ruzyni se odlehčí. No a vlastně Ústí dostane za 20 minut Ruzyni, Plzeň dostane za 25 minut Ruzyni, Praha za 8 minut. Hele, krása. 8 minut letiště, 20 minut Ústí nad Labem. Já mám úplně deja vu, jako sedíme v tom autě a já si říkám, on je úplně šílenec v duchu. Dívejte se. Tak se usaďte a sledujte to. Uvidíme. Je to, víte, co se stane s Pardubicem a s Hradcem Králové, když budou mít významný letiště? Víte, co se stane s Prahou, když Praha bude mít letiště, který nebudete muset lítat do nějakého Frankfurtu nebo do Londýna, abyste si přesedl někam, když z Prahy poletíte do Tokia, z Prahy poletíte do New Yorku, do Los Angeles. Co se stane? No stane se to, že budeme zapojeni do globálního světa prostě. Ale je tady bezpečno v té zemi? Super. Není tady moc zákonů? Dá se tady žít, nikdo vás neotravuje, sice jako smrádek, ale teploučko prostě, jo. To je, já nevím, mně to přijde příjemný, jako já když vidím ve Spojených státech obehnaný střední školy prostě ostnatým drátem, tak jako se necítím dobře prostě, jo. Takže tahle ta země je příjemná. Když to takhle necháme a uděláme dobrou infrastrukturu, aby tady vznikla opravdu jako metropole a aby ta kapacita těch důležitých věcí, zejména těch letišť, byla přístupná i pro ty regionální krajské města. Jo, zní mi v hlavě, je to šílenec, ale snad není nebezpečný, snad není, no, uvidíme, já se vždycky ptám, shodou okolností se ptám lidí, dám otázku, co si myslíte, bude dřív rychlodráha z Prahy na letiště, anebo přistaneme jako lidstvo dřív na Marsu, kdy to bude, co myslíte vy? No nevím, pro mě to není nějak důležitý, pro mě je důležitý, aby to bylo, přesně tak, pro mě je důležitý, aby design, toho systému, který bude stát bilion korun, se neudělal blbě, protože ten blbej design, který z něho nevymáčknete ten maximální výkon, bude zhruba stejně drahý jako ten dobrý design. No? Takže to je podstatná věc a my potřebujeme to Česko, aby se stalo křižovatkou Evropy, aby se stalo středobodem. Nemůže to být kruhový objezd. No? A tam teďka momentálně jsme. Ještě zpátky k Ústí, co vy konkrétně pro to, aby se aspoň částečně tady ta vize začala nějak realizovat, zmotňovat, blížit k tomu, že se uskuteční? Ale těch činností je obrovské množství. Jako to, co je důležité, je spolupráce s inovačním centrem Ústeckého kraje. To je bezvadná. Za poslední 3 měsíce Ústí nad Labem testovací polygon pro autonomní auta v běžném provozu, v běžném městě. Dobře, pojďme se podívat o tom polygonu. V Česku žádný zatím není. Ne. Je, myslím, v Německu. Jako polygon je různorodá infrastruktura. To znamená, my chceme jeden konkrétní typ, a to je kus města, kde se opraví všechny silnice, značení, a udělá se digitální dvojče toho kusu města. Jo? A to digitálním dvojčeti se testují ty technologie v počítači a když to vydrží a přežije, tak se to potom testuje v reálném provozu. To je takže to byla klíč, část Ústí nad Labem. Část Ústí nad Labem. Která to je? Severní terasa a Všebořice. Jo. A taky kus dálnice. Severní terasa to je sídliště, ne? No. Kus dálnice D8 a ještě chceme, aby tam byla dálnice D8 z Ústí do Drážďan, protože Drážďany jedou na elektromobilitě a autonomních autech. Kde ten projekt dneska je? To je to projekt, který je ve fázi prostě
Ve fázi realizace. Takže realizace, je to realizace. Schválený, je na to rozpočet? Teďka získáme prostředky na to, aby jsme mohli opravit ty silnice a tak dále. Tohle kdo v něm, jaký subjekty v něm jsou? Kromě město, kraj, ministerstvo dopravy. A nějaké firmy? Česko-saská spolupráce, jsou v něm firmy. Jo. Například do Ústí kvůli tomuhle přišlo před třemi lety. A nějaká velká automobilka? Nebo před třemi lety tam přišlo Valeo. Třeba, jo. Jo, to, jestli znáte, to je firma, která vyvíjí autonomní auta v České republice. Jo. V Praze má 800 inženýrů. Jo. No. Další věc, která se teďka povedla právě ve jménu tohoto. To znamená, ale kdy teda tam, kdy bude to digitální dvojče jakoby realizovaný a kdy tam vyjede auto, nevíte. Nevím, ale tak pracujem na tom. Jo. Myslím, ale je to v rubě se. Ptáte se, co děláme, no, tak vám řeknu, co děláme. Nevím, ale je to ve fázi jako roku třeba, kdy něco. Jasně. Jo. Další věc, na kterou pracujeme, je prostě sítě páté generace. Chceme mít tu testovací silnici, ale chceme k tomu síť páté generace. Proto doufáme, že se dívá někdo soutu.cz a hned vám zavolá. Přesně tak, že to dává smysl. Vy, když chcete vyvíjet autonomní auta, potřebujete mít síť páté generace. Tohle to dohromady vytváří unikátní prostředí. My vlastně vytváříme neférový konkurenční výhody. To je terminus technicus. Není na tom nic neférového, ale vlastně to ta konkurenční výhoda, kterou nikdo jiný nemůže mít. Jo? To, co my vytváříme, je specifická kumulace technologií, které dohromady jsou neuvěřitelně jako výhodný pro rozvětí inovačního potenciálu. My v Ústí nad Labem, v Ústeckého kraje, děláme centrum inovací. Jo? V oblasti čisté mobility, autonomních aut. Obrovská přidaná hodnota. Takže to je jedna činnost. Druhá činnost, podařilo se nám vlastně společnýma silama řady hráčů sestavit vlastně vodíkovou platformu. Zase průmysl, kde je obrovský inovační potenciál. Teďka žádá Ústecká univerzita vládu, a jestli bude to sledovat vláda, my potřebujeme prostě program MATECH, protože Ústecká univerzita má našlápnuto, je to 1,9 miliardy vlastně do výzkumu povrchů, nanotechnologií, autonomních aut, vodíku, jak kryogenního, tak hydrátu vodíku. Máme tam vlastně firmy od Unipetrolu přes Chart Ferox. Během 60 kilometrů máme všechny technologie, aby jsme byli schopní vlastně vytvořit technologie pro kryogenní vodík. To je skapalněný vodík. To je, má to obrovský tlak a nízkou teplotu. Jako, jo, je tam dost věcí na zkoumání, jo, ale když se to podaří, tak to je akumulátor par excellence. Jo. Tohleto, když se nám podaří postavit v Ústí nad Labem od výroby, čistý výroby, až po tu spotřebu, až po ty autíčka, super. Když říkáte nám, co to znamená? Vy jste v tom jakoby osobně a na každém tom projektu s různýma lidma? Nebo... Víte, co jsme udělali? Já jsem prostě pozval lidi na Skrytín. Skrytín je nějaká... To je taková teráska, výhled na krajinku. To jste koupil prostě, to je nějaký zámek starý, ne? Jo, výhled na krajinu. Udělali jsme dobré jídlo. Dali jsme tam víno prostě. A řekl jsem, máte zákaz obleků, to si nechte doma prostě. Přijďte na kafe. Jo? A ty lidi prostě přišli a poslouchali. Zapomněli na ty svoje role a na ty všechny. A to byly prostě různý zajímavý lidi z Ústí. Ale politici z nejrůznějších stran, vládní nebo úřad vlády, prostě, já nevím, krajský šéf kanceláře pana hejtmana a další, prostě podnikatele, firmy, jo, a všichni dohromady. A 3 hodiny jsme se bavili o vodíku. Během těch 3 hodin se udělala práce jako za 3 roky, protože ty lidi si prostě sedli. Takže dneska Ústí nad Labem je prostě skupina lidí, která to má vypovídaný, ví, co chce a má tak na bránu. A to není všechno. Teďka palivový kombinát líduje další velký projekt, protože my se blížíme do doby, kdy vytěžíme to území z uhlí a my potřebujeme urychleně, aby jsme měli perspektivní kraj, kde chtějí lidi bydlet, musíme ukončit uhlí. Jo? Dobře. Tak. Takže teďka se bojuje o to, jestli se zaplaví ty jámy, jo? A bojuje se hlavně o to, jestli se ty jámy zaplaví, takže z nich budou rybníky, do kterých se každý rok bude muset pouštět nová voda, anebo jestli se propojí řekou Bílina do takový sady. Takže už jste i ve vodohospodářství, abych tomu tak rozuměl. Ano. Víte, co se stane? Že do Ústí nebo do Ústeckého kraje jsou vyvedeny 2 gigawaty výkonu. Máme tam vysokotlakej plynovod. To je unikátní věc, kterou nikdo nemá. A máme tam velký vytěžený území. A ta naše představa je, že uděláme dvě velké přečerpávací elektrárny, které vlastně umožní akumulaci energie v rámci dnů. Jo? Uděláme tam plovoucí fotovoltaické elektrárny, uděláme tam agrofotovoltaiku a uděláme tam i běžný jako vodní elektrárny, které využijou tu kinetickou nebo tu polohou energii vody. A současně tam dáme velký akumulátor, který bude schopen akumulovat ty okamžitý výkyvy sítě, a uděláme tam i takzvanou hydrogenizační, to je elektrolýzou, výroba vodíku a uděláme tam výrobu metanu. Metan můžeme vtlačovat do plynovodu, vodík můžeme používat na auta a z Ústeckého kraje se stane vlastně velká baterka. Takže baterka, to je hezký heslo. Baterku z našeho kraje. Přesně tak. Velká baterka, která
pomůže České republice stabilizovat vlastně, protože když tam dáte všude hodně fotovoltaiky, tak dáte potřebujete výkyvy vyrovnat. My tuhle tu službu té zemi dáme, jo, ale bude to čistý, bude to bez uhlíku. Já vás poslouchám, zase se mám v hlavě takový to, je to šílenec, ale na druhé straně zní to zajímavě. Vy asi musí být trošku fanoušek Elona Muska, ne? Jak vás poslouchám. Hyperloop tam nebude, zatím neplánujete. Já Hyperloop jsem ještě neviděl, jo, takže nemůžu být pro něj nadšený. Samozřejmě ta myšlenka je zajímavá. Jo, takže proč ne, vlastně říkáte, proč ne? Proč ne? A když se vám podaří Elona Muska dostat do Ústí nad Labem? Ježiš, tu otázku jsem dostal několikrát. Já vím, jak přemýšlí ten člověk. Takže tam ho nemůžete dostat. Vy ho nemůžete dostat někam. Jo, když musíte to samotného napadnout. Ne, vy potřebujete vytvořit... Hele, přirovnáme ho k motýlovi. Jo? Představte si, že vaším úkolem je, aby prostě přiletěli do toho vaší zahrady motýly. Tak jak to uděláte? Buď někdy budete lapat a budete tam dovážet, ráno je vypustíte a oni vám přes den ulítnou. A nebo prostě uděláte zahradu, kde se líbí motýlům, jakoby. A když my z toho Ústeckého kraje uděláme zahradu, kde se líbí motýlům, tak se Elonu Muskovi. Nebo to je to samý, jako typ motýla, jako. Já vím. Jo, daleko rychloletnej a dalekonosnej prostě. Tak vlastně nemusíte se o ty motýly starat, oni přiletí sami, jo. Mm-hmm. To je ono, my potřebujete vytvářet prostředí. V celé zemi potřebujeme vytvářet prostředí, který je přitažlivý pro zajímavý lidi a pak ta prosperita přijde. To je takhle to funguje. To není všechno, mám ještě jednu pecku, která vlastně mě nenechává spát. Ježišmarja, a teďka budu vulgární, protože prostě mě sere, že jsem jako na to nepřišel já prostě. A nějaký pán, ani nevím, který to je, ale je to fakt super. Prostě tato země je v centru Evropy a má vlastně na svém území koridory vysokorychlostních tratí. Uh-huh. A máme ještě takový blbej zákon, který vlastně jakoby umožnil vzniky těchto koridorů, že se tam nemůže nic stavět. Jo. To je unikum v Evropě, to nikdo nemá, proto taky tak pomalu stavíme. Ale v zásadě jsme v centru Evropy a máme průchodnost územím. A přišel pán a řekl, co kdyby Česká republika se stala nejenom baterkou, ale co kdyby vlastně v souběhu s těmi vysokorychlostními tratěmi se do země uložily vysokonapěťové energetické kabely, které umožňují přinášet obrovské výkony. A kdyby jsme vlastně přišli do Evropy a řekli Evropská energetická unie. Prostě a jednoduše Evropská unie vytvoří agenturu, která zafinancuje propojení států na nejvyšší napěťový úrovni mezi sebou a tím pádem vlastně získáme dokonalý nástroj na obchodování přebytků a nedostatku elektrické energie, což způsobí pokles ceny elektřiny v celé Evropě, zlepšení konkurenceschopnosti. Obrovsky to zvýší konkurenci. Urychlí to přechod na bezuhlíkové technologie, de facto taková ta vize jako na severu větrníky, na jeho fotovoltaiky a žijeme z toho. A vlastně dá to každému státu bezpečnost. A České republice navíc, prostě, pokud tady bude evropská strategická infrastruktura, tak já vám garantuju, že Rusáci tady tu zemi jako nikdy jako už zpátky nedostanou. Takže to je třeba pro mě jako myšlenka, jsem říkal, jo. České předsednictví, no tak. Tohle je myšlenka, která je proevropská a která prostě má teď, jako grády. Teď jsme to zveřejnili, uvidíme, jestli někdo chytí. Uvidíme. Dám vám poslední otázku, kterou taky dávám všem. Jaká je věta Martina Auzenblasa? Jaký je heslo, který byste si dal na billboard? Já většinou tady lidem nabízím, že by mi ho někdo zaplatil, vy si to můžete zaplatit sám. To znamená billboard na dálnici, do Ústí. Jaký byste tam dal na rok heslo, aby se ho přečetli 100 tisíce lidí? Víte, já jsem rád, že na dálnici do Ústí je to dálnice, takže do 250 metrů žádné billboardy nesmí. Můj koníček je, že mám v autě štípačky a že prostě, když někde vidím legální billboard, tak ho uštípnu. Jakoby. Takže já bych si tam žádný billboard nedával. Ano. No. A jenom bych popřál teda, aby lidi vlastně, že my jsme v době, když se podíváte na ty vrcholní jako politiky, tak si najednou uvědomíte, že vlastně ten mentální stav ty jejich mysli odpovídá minulému století. To myšlení, které mají, není kompatibilní s tou dobou, ve které se nacházíme. My jsme v době, která se rychle mění. A samozřejmě doba, která se rychle mění, do tomu říká krize, jo? Tak v té době stejně jsou lidi, kteří jsou úspěšní a neúspěšní. Ty, co se umí přizpůsobit. A dneska vlastně pořád ta země je nastavená jako na business as usual. Jo? Prostě jednoduše jedeme dál, dokud to jde. Ale tahle ta strategie nikam nevede. A tak to heslo by bylo jako... Takže to heslo je, ať se ty lidi dívají dál, než na konec svého volebního období. Ať pro tuhle zemi prostě připraví atraktivní vizi, která tu zemi prostě posune a která s ní udělá jako super místo k žití. Takže vy máte heslo pro politiky. Takže nevím, škoda stavět billboard, to můžeme ty politiky nějak vůbec. Já jsem teďka zrovna měl týden jeden nechat zrušit jako ilegální, takže v pohodě. Jo. Super. Úplně poslední otázka. Od dneška za 10 let, rok 2029, pokud se toho dožijeme, snad ano, bude svět lepší nebo horší? No bude jiný.
No. To z toho neutečete, bude lepší nebo horší? No, to je otázka, na kterou se nedá jednoduše odpovědět. Jo, pokud vám na ní odpovím jednoduše, tak to je samozřejmě nesmysl, co vám odpovím. Svět bude takový, jaký bude. Jo, mimochodem, je dneska hezky nebo je ošklivě? Hezky, dneska je nádherně. Ne, dneska je ošklivě, protože jo, každý má jiný názor. Takže svět bude, jaký bude. A tak z vašeho subjektivního pohledu bude... Myslím si, že bude daleko složitější zajistit, aby byl stabilní. Budeme ve světě, který bude ještě dynamičtější a myslím si, že klimatické změny se rozvinou rychleji, než jsme si mysleli a bude na to potřeba reagovat a bude to bolet, nebude to jednoduchý. A budete pořád prodávat 100 000 triček denně? To já nevím. To nedůžíte? To já nevím. Ani jaká barva bude nejpopulární? Asi bílá. Bílá je pořád asi vede, že? V tom asi jo, asi bílá, jo. Ale... jo mě někdo telefonuje, tak jo, běžte, utíkejte. Čau, nejte se moc. Ať se vám daří. Super. Jasně. Halo? Martine, zdravím vás, takže vy už frčíte zpátky do Ústí. Rychlovlak, ne, tam ještě není ta rychlodráha. Dobrý, děkuju, bylo to super, zajímavý. No, ta baterka, to je moc hezký, to se vám povedlo, to je krásný termín. Tak jo, mějte se hezky, baterka, ať žije baterka Česko. Naschledanou, naschle, díky.